Tak, dobrý den, přátelíčkové, tady Míra Cikáda, opět se svým prima horoskopem, zábavným a poučným, který máte všichni opravdu strašně rádi. No takže, kde to jsme? Takže teď jsme teda znamení vodnáře. Vodnář je znamení vodní. Ovšem zajímavé je, že nejvíc zemřelých v poušti byli právě vodnáři, kteří neměli v žocích životodárnou tekutinu vodu. Je to velký paradox. Vodnáři jsou také velmi špatní proutkaři. Většinou se jim virgule vůbec nemrská a některým dokonce padá z ruky. O nálezu pramene nemůže být ani řeč. Rovněž mezi motocyklisty najdeme velmi málo vodnářů, ale to ale nevím proč. Za to pyromanů vodnářů je celkem dost. Vodnář je prostě znamení, které je velmi plné protikladů a já osobně, kdybych byl vodnářem, asi bych radši spáchal sebevraždu. Rozhodně bych se ale netopil. Nejspíš bych se zastřelil nebo si pustil výfuk do svého automobilu. Ale když už vodnářem jste, tak nezoufejte a nechte se změnit datum narození.